Každý rok má nástěnný kalendář Kraje Vysočina jiné téma fotografií, které zdobí konkrétní stránku daného měsíce. V roce 2021 kalendář, který každoročně už desátým rokem vydává Kraj Vysočina, ve spolupráci s Krajskou hospodářskou komorou Kraje Vysočina a Krajskou agrární komorou Kraje Vysočina, potěší fotkami z ptačí perspektivy. Jsou to neobvyklé pohledy na krásná zákoutí našeho kraje, a je třeba poděkovat 22 donátorům, kteří se zapojili společně s Krajem Vysočina. Fotograf Vladimír Kunc takto zachytil například zimní hrad Lipnice nebo evropský strom roku 2020, chudobínskou borovici nad vodní nádrží Vír na Žďársku. Vždycky se snažíme, aby tam relativně byly zastoupeny všechny okresy nebo bývalý okresy Kraje Vysočina, takže z každého okresu bylo vytipováno, jo, u nás třeba, nevím, Lipnice samozřejmě, Světla, Ledeč a podobně, vždycky většinou jedna až dvě fotky z toho regionu. No a samozřejmě největší problém, který byl, bylo co dát na zimu, protože ta zima v loni nebo letos byla dost taková slabá. Fotografie jsou pořízené dronem, vznikaly z výšky 30, někde až 150 metrů. Je tam obrovská výhoda, že oproti klasickým leteckým záběrům já prostě můžu ovládat výšku, úhel záběru, můžu se vracet, to znamená, když jsem nad nějakým objektem, třeba nevím, na nějakým kostelem, tak se řeknu trošku doleva, trošku doprava, trochu vejš. A to prostě u leteckých klasických záběrů nešlo. A hrozně se mi tam líbí ta věc, že to nemusí být záběry z nějakých 300 metrů, kam letadla mají povoleno nejníž klesnout, ale je to třeba z 50, z 20, 100 metrů. Prostě ty záběry potom jsou daleko zajímavější na ten objekt. Kalendář vznikl díky podpoře 22 firem z Vysočiny. Nebude běžně k prodeji, poslouží jako dárek. My jsme to vydávali v nákladě kolem 5000 výtisků a byly rozděleny pro příspěvkové organizace kraje, to znamená nemocnice, školy a další, potom pro zastupitele a potom těm subjektům, které se podíleli, většinou dostávali 50 kalendářů. Je to v podstatě podle mého názoru krásný propagační předmět kraje. Součástí kalendáře je také anglická jazyková mutace pro cizojazyčné partnery.